Mým dnešním hostem je ředitel Centra tělesné výchovy a sportu Vysoké školy ekonomické, pan magistr Tomáš Pachl. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. A co je vaší náplní jako ředitele Centra tělesné výchovy? Já jsem ředitel zhruba 3 roky a mám to štěstí, že moje náplň je neuvěřitelně pestrá, protože to zahrnuje celou škálu činností od toho, co mě baví nejvíc, což je výuka vlastní, protože pořád jsem si nechal nějaké hodiny výuky, učím florbal, učím mimosemestrální kurzy a to mě strašně baví, baví mě práce se studenty. Tak navazuje na to práce s učiteli, to znamená zase práce s lidma, což mě taky naplňuje a baví. No a potom Centrum tělesné výchovy spravuje i majetky, máme halu na Třebešíně, poměrně velký komplex sportovní, kde je 8 tenisových kurtů, velká multifunkční hala, kterou VŠE postavila před zhruba 5 lety. A tím získala vlastní možnost využívat vlastní zařízení pro sportování jak studentů, tak částečně i pro komerční využití, kterým dotujeme tu možnost, že tam studenti jsou zadarmo. Takže mé gesce je i starost o takovéhle sportoviště. Bych se možná rovnou zeptala, co tělocvična ve staré budově? Plánuje se nějaká rekonstrukce? Tělocvičnu ve staré budově my také využíváme, plánujeme teď na zimní období rekonstrukci povrchu, protože tam ta podlaha už doznala trošku újmy. Tím, že i učitelé tam chodí hrát fotbal, samozřejmě, tak je potřeba to zrekonstruovat, nicméně žádná zásadnější rekonstrukce se neplánuje, kromě rekonstrukce sociálního zázemí. Tam jakmile naspoříme, tak tu rekonstrukci plánujeme. Nicméně tělocvična jako taková chceme, aby zůstala v tom provozu, v jakém je a v tom zatížení, jaké je. K té tělocvičně, to nevím, jestli víte, přiléhá i malá posilovna, kterou jsme zrekonstruovali v podstatě minulý měsíc ve staré budově, kde jsme dokončili takovou rekonstrukci. Kolega Michal Fabián, který se stará o funkční kruhový trénink u nás na katedře, tak a studenti mohou chodit tady do té tělocvičny posilovny? V rámci výuky nebo v rámci činnosti univerzitního sportovního klubu. Vy jste předtím vlastně v tom úvodu nakousl mimo semestrální kurzy, tak nám se vlastně blíží zimní období a já se chci zeptat, čeho mají studenti na výběr? A jsou letos nějaké novinky v těch kurzech? Studenti mají zhruba 10 mimosemestrálních kurzů, ono jich bylo 11, my jsme teď jeden zrušili, protože se nám to krylo ty termíny a neplnil se tak, jak jsme si představovali. A byl tam poměrně brzký termín, kdy jsme museli zaplatit zálohu, tak jsme radši jeden kurz zrušili, takže z 11 kurzů jsme to stáhli na 10, nicméně i tak si myslím, že ta nabídka je veliká. Mohou vybírat ze speciálního běžkařského kurzu, velmi tradičního a hojně navštěvovaného na chatě prezidenta republiky. Opravdu. A ono už dávno prezidentské kanceláři nepatří, ale pořád nese ten název KP. To je velmi, velmi tradiční a moc dobrý kurz. A to je zaměřený váš čistě. Ne, vede ho kolega Stejskal, si myslím, letos. A máme i 2 kurzy sjezdařské v zahraničí, jeden v Itálii, jeden ve Francii. A snowboard? Snowboard je možné vzít na prakticky všechny kurzy, které jsou, které pořádáme. Na všechny ty mimosemestrály umožňujeme i, kromě toho běžkařského, umožňujeme i snowboardistům. Máme i jeden speciální kurz pro snowboardisty, který je v Peci pod Sněžkou, chata Salomon přímo na sjezdovce, takže nemusí nikam chodit daleko. Ale ten asi už není pro ty pokročilé teda. Ten je pro začátečníky, ale ty pokročilí, pokud vydrží jezdit s lyžaři, anebo jich bude tolik, aby udělali vlastní tým, tak i na ty zahraniční, i na ty české kurzy je bereme a jsou plnohodnotnou součástí. Musím ale říct, že poslední roky pozorujeme pokles těch snowboardistů, že opravdu jich je míň. Takže jsou studenti vysokých škol líní? Nemyslím si, já si myslím, že mají naopak spoustu možností, jak jet sami, bez katedry. Ono to účastníci toho kurzu má kromě výhod, samozřejmě i nějaké nevýhody pro ty studenty, protože pochopitelně ten kurz je částečně dotovaný, mají tam veškerou péči,
myslím si, že pro ty, kteří se chtějí naučit líp lyžovat a kteří se chtějí seznámit s dalšími kolegy, s dalšími studenty, se svými spolužáky, tak ty kurzy jsou nenahraditelné. Nicméně existuje určitě řada studentů, kteří budou preferovat jít s bratrem, se sestrou, s přítelem, a to my pochopitelně za státní peníze nemůžeme dopustit. Čili tohle je limit, který určitě nějaké studenty ubírá. Nebudeme si zastírat, lyžování není levný sport, takže i to může hrát. Myslíte, že jsou ty ceny teda přiměřené třeba do toho zahraničí? Jsou tam docela vysoké částky. No, to se asi vůbec nemyslím. Já si myslím, že za to, co za to ti studenti dostanou, je to úplně nadstandardně levné. Za ty služby. Já můžu mluvit třeba konkrétně za Francii, kam letos jedu, kde se pohybuje ta cena kolem 11 000 za týden, ale máte v tom, nebo studenti, kteří tam jedou, mají permanentku na celou oblast Val d'Isère a Tain, což je téměř 400 km sjezdovek. Když se podíváte na jakoukoliv cestovní kancelář nabídku v tomto období, tak se na takovýhle peníze nikdy nedostanete. Já bych se chtěla zeptat ještě, mám vlastně zapsaný nějaký tělocvik v semestru, ale ten mi prostě s 13. týdnem skončí. Co můžu dělat dál, abych se udržovala vlastně fit po dobu toho zkouškového období? Má proto Centrum tělesné výchovy a sportu nějaké... Tak teď se nám blíží zimní zkouškové období, tak přes... Kromě teda těch samozřejmě mimosemestrální kurzy, samozřejmě, které ať už v létě nebo i v zimě v podstatě pokryjí to zkouškové období, takže tam je možnost. Máme i jeden mimosemestrální kurz, který je v délce trvání 14 dnů a je tady v Praze, čili je zápočtovaný, ta zátěž se rozloží do 14 dnů, čili nemusí tam studenti být od rána do večera. Funguje to tak, že mají určitou nabídku sportu, které běží během těch 14 dnů každý den. Část toho je tady v prostorách VŠE na Churchillově náměstí, část je v našich prostorách na Třebešíně a oni si v podstatě na začátku toho kurzu rozvrhnou vlastní rozvrh a podle toho si vybírají ty sporty nebo se účastní té výuky, a ta je hrozně pestrá, od míčových sportů, funkčního kruhového tréninku, horolezectví, protože na Třebešíně je velká horolezecká stěna, přes nějaké fitness aktivity, které jsou tady. Můžu si vybrat jenom některé? Musí splnit určitý limit, pokud chtějí zápočet. Pokud chtějí zápočet, pokud tak musí... Pokud ho nepotřebují a je tam místo, pokud se úplně kapacita nevyčerpá těmi, co zápočet chtějí, tak potom mohou samozřejmě bez nároku na zápočet i si vybrat jenom některé aktivity. K tomu mě úplně přivádí další otázka. Co se stane studentovi, který vlastně nedostane zápočet? Může se stát, když třeba je to nějaký plný student a nedostane zápočet z tělocviku, že to bude mít vliv na jeho červený diplom? Jak se to vlastně... Já se k té otázce vrátím. Ještě bych doodpověděl na tu předchozí, protože kromě tady toho mimosemestrálního kurzu běží ještě další aktivity, například dvakrát týdně po celé zkouškové období. Tady bude právě ten funkční kruhový trénink, který jsem už zmínil, ten je bez nároku na zápočet, čili můžou tam chodit studenti volně. Pro studenty je to za symbolický poplatek. Teď tuším, že to bylo asi 50 korun, ale myslím si, že to nebude. Za den. Ne, za celý ten kurz. Jo. A vlastně po celou dobu zkouškového období mohou chodit dvakrát týdně na vedený funkční kruhový trénink, což si myslím, že je taky, a to je novinka letošního roku, takže tím jsem se chtěl pochlubit. Vrátím se k té otázce. Takže to, když onemocní třeba a teda nemůžou dorazit. Vrátím se k té otázce, pokud nedostanou zápočet, tak na červený diplom to bohužel vliv má. Je to nezapočteno, které se bohužel počítá. Na druhou stranu, v podstatě žádnému studentu, pokud se o to opravdu stará a pokud nechce dostat nezapočteno, tak to nehrozí, protože pokud dostane omluveno, což v případě toho, že doloží třeba nemoc nebo nějakou další překážku, kterou můžeme uznat, že opravdu nemohl ten kurz dochodit, tak mu učitel nezapíše nezapočteno, ale omluveno, což už vliv samozřejmě nemá. A pokud se o to ten student včas postará, tak mu v podstatě nic nehrozí. Pokud se na to v úvozovkách vykašle a jenom přestane chodit a o nic se nestará, tak potom to bohužel opravdu vliv má. No. Tím bych se přesunula do další kapitoly, kde máme nejúspěšnější sportovce, jako vše, v kterém sportu? Jako v reprezentaci v nějaké škole. Na ekonomice. No.
No, ono se to střídá v čase, jo. Vždycky má nějaký sport ten vrchol. V poměrně nedávné minulosti byl elitní sport Vysoké školy ekonomické orientační běh, kde jsme měli opravdu jeden z nejlepších oddílů výsledkově v republice. Ten oddíl stále funguje, vyvíjí perfektní činnost, vychovává děti těch závodníků, kteří zažili tu éru největší slávy. A já věřím tomu, že zase přijde ta doba, kdy budeme vepředu na výsledkových listinách. Teď v této době, možná kdo sleduje Eurosport, tak mohl v loňském roce vidět obrovský úspěchy Žižkovských tigrů, což je oddíl Vysokoškolské tělovýchovné jednoty Ekonom, běžců na lyžích, kteří se dostali opravdu do záběru Eurosportu na Marči Alonze a dalších jako laufech. Takže ty vyvíjí fantastickou činnost. Asi nikoho nepřekvapí hokejový tým, který je mediálně určitě známý, který hraje hokejovou bitvu, národní sport. A ty kluci mají bezvadnou partu, snaží se, schání sponzory, nestojí jenom s nataženou rukou, i když samozřejmě škola nějak podporuje. Byl jste na hokej? Byl jsem samozřejmě na hokej, chodím každý rok a moc si to užívám. A vy ve svém statusu máte starat se nejenom o studenty, ale také o své zaměstnance. Tak, no, nejenom o své, ale o zaměstnance Vysoké školy ekonomické. Co pro to teda děláte konkrétně? No, velmi mnoho si myslím. My děláme každý týden v podstatě po celý rok cvičení zaměstnanců, kam chodí, řekněme, ke 20 zaměstnancům vysoké školy. A to cvičení probíhá v pondělí v odpoledních hodinách. Je to velmi populární. To je teda fitness nebo posilování? Je to fitness. My jsme před 2 lety zhruba zavedli takový nový režim, kdy se jim trošku střídají, že to není jenom jeden typ aktivity, ale střídají se jim ty hodiny, takže je učí i různí učitelé, každý trošku něco jiného. A oni mají od funkčního kruhového tréninku přes fitness, aerobik, všechny aktivity vyzkouší během toho roku. A jak jsem říkal, je to velmi, velmi populární. Kromě toho mají i hodiny v posilovně, kde zase mohou většinou muži spíš využít posilovnu a dělat si tam buď přímo posilování nebo nějaký typ toho funkčního tréninku. No a staráme se i o děti zaměstnanců, nejenom o zaměstnance samotné. A už 2. rokem děláme pro děti zaměstnanců letní příměstské tábory. Teď poprvé chceme vyzkoušet v příštím roce i pobytový tábor pro děti. Musím říct, že to je nesmírně populární a že ve chvíli, kdy zveřejníme termíny, tak máme v podstatě druhý den, když přijdu na katedru, tak je vyprodáno. A děláme i zimní pobyty, využíváme střediska, které škola má v Nicově a na Mariánské. A tam je to samé, tam je to okamžitě vyprodané. Tam se snažíme dělat ten program nejenom pro děti, ale i pro ty rodiče, protože v tu zimu je to tak, že tam s těmi dětmi musí rodiče. To znamená, že kromě té výuky dětí na lyžích i potom, řekněme, v těch odpoledních hodinách nebo večerních hodinách přímo nějaký společenský program, tak se snažíme starat i o ty rodiče, protože tam učitelé, kteří tam jezdí, dobře znají okolí a mohou těm rodičům udělat program. Tak já vám moc děkuji za rozhovor. A pokud nechcete zůstat o zkouškovém sedět na zadku, určitě si zapište mimo semestrální zimní kurz. A pokud se nechcete ztratit dění na škole, sledujte nás.